rozhodl jsem se udělat si pořádný atlat, fakt jako loveckou zbraň. Takže jsem si doma z nějaký trojky plechu udělal takovýhle hrot. Je to dost velký, ale bude to mít i raňový účinek. Ten atlat, ten číp, musí být dost dlouhej, aby se to právě nepřevažovalo. Tady ty zářezy, tady jsou z toho důvodu, že jak bude takhle šíp, tak takhle vlastně se to omotá a připevní se ten hrot ještě. To potom uvidíte, až to budu dodělávat. Ale teďko, aby to chytlo nějakou tvrdost a pevnost, tak budeme kalit. Ne pivo, ale ocel. Takže stačí vlastně, když se to dá jenom do ohně, musí se to úplně rozhavit do červena. Nejsem žádný expert na kalení nebo tvrdnutí ocele, takže to budu dělat tak, že to strčím do ohně. Stačí jenom tady to, pořádně pod tím, nebo nad tím zatopím, aby to bylo úplně rudý. Mám tady kleště, kterýma to potom vytáhnu a mám připravenou vodu, ve který to vlastně budu kalit. Takže tam takhle vložím. A teďko se to musí nějak ještě pořádně přihrnout. Potom bude asi těžký to najít. Ale myslím, že to bude dobrý. Teďko ještě tam na tom pořádně zatopím, nechám to tam chvíli, podle mě tak 15 minut, až se to úplně rozžaví. Mělo by se to dělat tak, že se to vyndá, lízne se to nějakým drátěným kartáčem a potom se kontroluje barva, až to má tu správnou barvu, nejsem si jistý, jakou to přesně má mít, tak by se to mělo dát pražitý vody, zatřepat s tím a tím se zvedne vlastně ta tvrdost. Ty vlastně atomy toho uhlíku se nějak dostanou ven. Nejsem si jistý, jak se to přesně dělá, sice jsem se to před lety učil, ale už si na to fakt nepamatuju. Nicméně, nejsme žádní profíci, stačí, když se nám zvedne ta tvrdost toho hrotu, aby když někam narazí, tak se nevohnula jenom tak špička. Takže nám to bohatě bude takhle stačit. Takže rozhavit a rychle schladit. Jo, to už se povedlo. Tu špičku jsem trošku vohnul při tom prvním testování, ale tady to už drží, no. Už se to nerozjíždí dál. Takže to už je paráda, tohle. Takže potom si to jenom pořádně dobrousím a už to bude. Ono stačí, aby se trošku zvedla jenom ta tvrdost. Jinak stejně se s tím nebude házet někam do kamene, ale mělo by to jakoby už splňovat ten účel toho zabíjení zvěře. Takže kalení hrotu na atlat.